Šrí Nrsimha, Jai Nrsimha, Jaya Jai Nrsimha. Šrí Nrsimha, Jai Nrsimha, Jaya Jai Nrsimha. Praladesha, Jaya Padma, Mukha Padma Bringa. Prahladesha, Jaya Padma, Mukha Padma Bringa. So this prayer, Sri Chaitanya Mahaprabhu, he chanted this when he was touring South India. Tuto mantru zpíval Šrí Chaitanya Mahaprabhu, když putoval po Jižní Indii. He was on his tour and he came to Jiyada Nrsimha, which is in the south near Visakhapatnam. On se dostal až do chrámu Jiyada Nrsimhy, což je na jihu Indie, poblíž Visakhapatnam. Yeah. So he came there, and when he arrived, then he saw the deity of Nrsimhadev. Takže když tam přišel, tak tam uviděl božstvo pána Nrsimhadeva. And this is from Chaitanya Charitamrita, 8th chapter of Madhya Lila, and it is said, upon seeing the deity of Lord Nrsimha in the temple, Sri Chaitanya Mahaprabhu offered his respectful obeisances by falling flat. Je to z Chaitanya Charitamrity Madhya Lily, kapitola 8, sloka 4. Jakmile Šrí Chaitanya Mahaprabhu v chrámu uviděl božstvo pána Nrsimhy, padl na zem, aby se mu poklonil. Then, in ecstatic love, he performed various dances, chanted and offered prayers. Potom v extázi lásky různými způsoby tančil, zpíval a pronášel modlitby. So we should, of course, unfortunately, we don't know what kind of dances the Lord performed, various types. Ovšem, my teďkom nevíme, jaký druh tance pán tančil. Je tady zmíněno jenom, že to byly různé druhy tanců. It's interesting to note because generally we don't really perform various types of dances, right, in the temple. Not really. Je důležité si toho všimnout, protože většinou v chrámu netančíme různými tanečními styly. I mean, devotees go back and forth, we know that. Sometimes they go in a circle, right? They jump up and down, and that's basically more or less it. Tak jak víme, tak oddaní buď tančí ten krok dopředu, dozadu, nebo se točí dokola, anebo začnou skákat. A to je v podstatě to, co děláme. But I'm sure Sri Chaitanya Mahaprabhu's dances were a little more elaborate and, well, who knows how they were, but they must be very, very ecstatic. Ale jsem si jistý, že ten způsob, jak tančil Chaitanya Mahaprabhu, tak byl určitě takový víc propracovaný a daleko takový extatičtější. So, then he offered prayers. So he danced, he chanted, and then he offered prayers. Takže on takhle tančil, potom zpíval a pak začal pronášet modlitby. And then comes this verse, Šrí Nrsimha, Jai Nrsimha, Jai Jai Nrsimha, Praladesha Jaya Padma, Mukha Padma Bringa, which means all glories to Nrsimhadev, all glories to Nrsimhadev, who is the Lord of Prahlad Maharaj, and like a honeybee, who is always engaged in beholding the lotus-like face of the goddess of fortune. A pak přichází ta sloka 5. Sláva Nrsimhadevovi, který je pánem Prahláda Maharáže a jako včela neustále hledí do lotosu podobné tváře bohyně štěstí. So in the purport, Srila Prabhupada says, the goddess of fortune is always embraced by Lord Nrsimhadev. A ve významu Šrila Prabhupada uvádí, že bohyni štěstí neustále objímá pán Nrsimhadev. This is mentioned in the commentary on Srimad Bhagavatam written by the great commentator Srila Sridhar Swami. A o tom je zmínka v komentáři ke Srimad Bhagavatamu, který napsal velký komentátor Srila Sridhar Swami. The following verse was composed by Srila Sridhar Swami in his commentary on the 10th canto of Srimad Bhagavatam 1087.1. Následující verš složil Sridhar Swami ve svém komentáři k 10. zpěvu Srimad Bhagavatamu 1087.1. Vagisha yasya varane lakshmiya yasya chavakshasi yasyasti hridaye samvitam nrisingham aham bhaje.
Lord Nrsingadeva is always assisted by Saraswati, the goddess of learning, and he's always embracing the goddess of fortune to his chest. Pán Nrsingadev přijímá službu Saraswati, bohyně učenosti, a ke své hrudi neustále tiskne bohyni štěstí. The Lord is always complete in knowledge within himself. Let us offer obeisances unto Nrsingadeva. Tento pán má vždy úplné poznání. Složme pánu Nrsingadevovi své poklony. Similarly, in his commentary on the first canto of Srimad Bhagavatam 111, Srila Swami describes Lord Nrsingadeva in this way. Ve svém komentáři k prvnímu zpěvu Šrímad Bhagavatamu 1.1.1 popisuje Šridhar Swami pána Nrsingadevu takto. Let me offer my obeisances unto Lord Nrsingadeva, who is always enlightening Prahlad Maharaj within his heart, and who always kills the nations that attacks the devotees. His mercy is distributed like moonshine, and his face is like that of a lion. Let me offer my obeisances unto him again and again. Klaním se pánu Nrsingadevovi, který vždy ze srdce osvětluje Prahláda Maharáže a zabíjí nevědomost, jež napadá oddané. Jeho milost se šíří jako měsíční svit a jeho tvář je tváří lva. Znovu a znovu se mu klaním. So here you see the picture of Srimad Bhagavatam that is after the killing of Hiranyakashipu. Tady vidíte obrázek ze Šrímad Bhagavatamu, je to scéna poté, když Nrsingadev zabil Hiranyakashipua. And you know the story, he was very angry and nobody dared to go near. A jak známe ten příběh, tak byl velice rozněvaný a všichni se báli k němu přistoupit. We see the demigods around standing there, Brahma and Shiva, Indra, etc. Vidíme, jak tam stojí polobozy, Brahma, Indra, Shiva a tak dál. And Lakshmi was also there, and when she was asked to pacify the Lord, she said no. A Lakshmi tam byla také, ale když byla požádána, aby uklidnila pána, tak ona řekla ne. And Srila Prabhupada comments, he says that she was afraid because she hadn't seen her husband ever in that form, so she wasn't sure whether he was him. It was him. A Srila Prabhupada to komentuje, že ona takhle poprvé viděla svého manžela v takovém hněvu a vůbec ho předtím v této hněvivé náladě neviděla, tak si nebyla jistá, jestli to je vůbec on. So then Brahma, he went to Prahlad Maharaj and he told him, well, you have to go because after all, the Lord appeared for your sake. A pak Brahma řekl Prahládovi, konec konců běž ty, protože pán se zjevil kvůli tobě. And Prahlad Maharaj, he was not afraid. He is seeing his Lord, and it doesn't matter whether he's in an angry mood or not. He feels very secure in his presence, so he goes and is prepared to offer his obeisances and his prayers. A Prahlád se nebál. On se nebál přistoupit k nejvyššímu pánu a nabídnout mu své modlitby. And as it says here in Sridhar Swami's verse, Prahlada Hridayaladam Bhaktya Vidya Vidaranam. The Lord is always enlightening Prahlad Maharaj within his heart. A jak bylo zmíněno v tomto verši, tak nejvyšší pán vždy ze srdce osvětluje Prahláda Maharáže. And we, of course, should remember he is a small boy of 5 years only. Neustále musíme mít na paměti, že jemu bylo teprve 5 let. So I'm not sure whether you have some children around who are of that age, but whoever had children, they know what is the level of consciousness of a 5-year-old boy. Nevím, jestli teď tam máte přítomné nějaké 5leté děti, ale každý oddaný, kteří měli 5leté děti, tak vědí, na jaké úrovni se nachází jejich vědomí. They think of playing. Oni neustále jenom přemýšlí, jak si hrát. And Prahlad Maharaj was very different. Ale Prahlad Maharaj byl úplně něco jiného.
as we learned from the 7th canto, he even as Prabhupada says, tiffin hours, when there was a break at the school, and then he would speak to his schoolmates. Že on dokonce o těch přestávkách na svačinku, tak on začal promlouvat ke svým spolužákům. And he would speak high philosophy. Everybody was astonished. A on promlouval velice vznešenou filozofii a všichni z toho byli úžaslí. And then they asked him, where did you learn this? We are living here together, and how is it possible? You know all these things. Ptali se ho, odkud to znáš? My tady žijeme s tebou a odkud se naučil všechny tyhle věci? And then Prahlad explains in the 7th chapter that he heard from Narada Muni while he was in the womb of his mother. A Prahlad vysvětluje v té 7. kapitole, že tohle všechno se naučil v době, kdy přebýval v lůně své matky a naučil se to od Nárady Muniho. So he is such a great personality that not only at the age of 5 years he was able to offer prayers or instruct his schoolmates, but as a baby, even an unborn embryo in the womb, he could hear and remember the instructions of Narada Muni. On je tak vznešenou osobností, že nejenom dokázal teďkom kázat tady tu vznešenou filozofii svým spolužákům v 5 letech, ale už jako embryo tak dokázal velice naslouchat těm pokynům Nárady Muniho. So therefore he's one of the Mahajans, and he's a small boy. Takže on je jedním z Mahajanů, i přesto, že je malým chlapcem. Nevertheless, when he begins to offer his prayers, he will also say that I'm in ignorance. I don't know how to express my feelings. A v okamžiku, kdy začal říkat ty modlitby, tak on na začátku říká, že ve skutečnosti já jsem nevědomý, já vůbec nevím, jak mám teďkom vyjádřit své pocity. So the Lord puts his lotus hand on his head, and as it says in the verse, Prahlada Hridayaladayam, he is then enlightening him from within the heart. A v tom okamžiku nejvyšší pán položil svou lotosovou ruku na jeho hlavu a, jak je řečeno tady v tom verši, tak ho osvítil ze srdce. And then the whole 9th chapter is the prayers of Prahlad Maharaj. They are such wonderful prayers. Srila Prabhupada very often quotes many different verses from those prayers, because not only are they glorifying the Lord, they're also very instructive. A celá ta 9. kapitola, tak to je ta série těch modliteb Prahláda Maharáže, které Šrila Prabhupád velice často citoval. A nejenom, že tyto modlitby oslavují nejvyššího pána, ale oni jsou taky velice poučné. So in this verse it says that on one hand the Lord enlightens, and then on the other hand Bhakta avidya vidaranam, he also destroys the ignorance that may be or may attack the devotees. Takže tady z toho verše slyšíme, že nejvyšší pán na jednu stranu osvětluje a na druhou stranu taky ničí tu nevědomost, která je tady všude kolem. So Srila Bhaktivinoda Thakur in his prayers, he will express something similar. A Srila Bhaktivinoda Thakur ve svých modlitbách vyjadřuje něco podobného. So his prayer, we can learn from these prayers either by Prahlad Maharaj himself, by Sri Chaitanya Mahaprabhu, by Bhaktivinoda Thakur, how to approach the Lord and express our feelings. Takže tady z těchto modliteb, jak od Prahláda Maharáže nebo od Šrily Bhaktivinoda Thakura, se můžeme naučit, jak vlastně přistoupit k nejvyššímu pánu. So let us see, these are 5 verses only, and they're from the Sri Navadvip Bhava Taranga, the glories of Navadvip. Je to série veršů ze Šrí Navadvip Bhava Tarangy, sloky 36 až 40. So here we will see the translation. I have to just go out of here. Just 1 second.
So he says, within my wicked, sinful heart, the 6 enemies headed by lust perpetually reside. On tady uvádí, že v tom mém ničemném srdci se nachází 6 nepřátel. There are also duplicity, the desire for fame, and a cunning mentality. Sorry, Maharaj, we have some sound problems. Prakirti Prabhu, if you hear it as well. Yes? Yes. There's some problem. As I told you, this will happen. So now I will have to go out, I guess. I mean, I didn't do anything. It just happens. The connection is okay. Somehow it degrades. So now what? I have to stop, share, go out and come back in. Huh? It's you don't hear well. Yes, it's correct. Okay, stop sharing. Leave the meeting. Okay. How is it? Is it Now okay? Now it's okay. Okay, so now I have to, oh, wait a minute. I have to share, want to share. What else? Dios. Share screen. Let's see that. And share it. Yeah. Yeah, are we sharing? Yes. Yes, okay. Now I have to go back to the PowerPoint and go here. Dios mío. Maybe for me it would be nice to see the English of this text, but well, I have it in the notes. That is okay. the problem. Now it's too late. Okay. Next time. I'll go slowly. I don't even have it. I have it, you know, a photo from it on my other phone. Anyway, so we'll start again. Within my wicked, sinful heart, the 6 enemies headed by lust perpetually reside. V mém ničemném srdci 6 nepřátel počínaje chtíčem neustále sídlí. And there are also duplicity, the desire for fame, and a cunning mentality. Také je tam dvojakost, touha po slávě a ničemnost. At the lotus feet of Lord Nrsimha, I hope that he will mercifully purify my heart. U lotosových nohou pána Nrsimhy doufám, že on očistí mé srdce. And give me the desire to serve Lord Krishna. A udělí mi touhu, abych sloužil pánu Krishnovi. So we'll first go through the translation and then later on we will comment. Že nejdříve přeložíme ty modlitby a pak je trošku okomentujeme. So weeping, I will beg at the lotus feet of Lord Nrsimha for the benediction of worshipping Radha and Krishna in Navadvip. Takže naříkajíce žebrám u lotosových nohou pána Nrsimhy, abych mohl uctívat Rádu a Kršnu v Navadvipu. Then if one is protected by Lord Nrsimha,
then one will be perfectly safe and free from all difficulties. Pokud někoho pán Nrsimha ochrání, tak taková osoba je oproštěna od všech potíží. When will this Lord, Hari, whose terrible form strikes fear into fear itself, ever become pleased and show me his mercy? Kdy tento nejvyšší pán, který nahání strach zosobněnému strachu, mi udělí svou bezpříčinnou milost? Even though Lord Nrsimha is terrifying toward the sinful souls, I když tento pán Nrsimhadev nahání hrůzu těm duším, he offers great auspiciousness unto the devotees of Lord Krishna. on uděluje velký prospěch všem oddaným pána Krišny. And it's Praladadi. They are the first one, they're headed by Prahlad Maharaj. Praladadi Krishna Bhakta. Takže tito Kršna Bhaktové vedení Prahládem Maharážem. When will he be pleased to speak words of compassion unto me, a worthless fool, and thereby make me fearless? Kdy on začne ke mně soucitně hovořit a zbaví mě veškerého strachu? He will say, dear child, reside here without anxiety in Sri Gauranga Dham. On řekne, moje drahé dítě, zůstaň zde na tomto místě ve Šrí Gauranga Dhamu. May you worship the divine couple nicely. A uctívej zde velice hezkým způsobem tento božský pár. And may you develop loving attachment for their holy names. A rozviň láskyplnou připoutanost k jejich svatým jménům. By the mercy of my devotees, all obstacles are cast far away. Milostí mých oddaných jsou veškeré překážky odehnány do dálky. With a purified heart, just perform the worship of Radha and Krishna, for such worship overflows with sweet nectar. S tímto očištěným srdcem tady uctívej Rádu a Kršnu, protože tady na základě této lásky ona přetéká přes všechny jakoby ty hranice. Saying this, when will that Lord in great delight place his own divine lotus feet on my head? Kdy tento nejvyšší pán umístí své lotosové nohy na mou hlavu? Then I will experience sublime love for the divine couple Radha and Krishna. Poté já zakusím tady tu extatickou lásku k Rádě a Kršnovi. And undergo the ecstatic transformations called sattvika. A projdu tady tou extatickou proměnou, které se říká sattvika. Falling on the ground, I will roll about at the door of Šrí Nrsimha's temple. A padajíce na zem, tak se budu válet před těmi dveřmi chrámu pána Nrsimhy. Okay, so what I can try, we cannot, I mean, it will be difficult to chant together, but I can just sing this very quickly, only repeating once, and it's only 5 verses. So, you know, because it will be recorded, I hope it will not crack before I come to the end. Takže já vám teďka se pokusím to zaspívat, je to jenom 5 slok a nebudem to opakovat, jenom aby se to i nahrálo. And then we'll see the verses in detail. A pak se podíváme trošku detailněji na tyto verše. Now I have to do without mridanga, without kartal, so it will be free style. Freestyle. To bude takový bhajan ve volném stylu, bez mridangy, bez kartálu. Okay.
Ashtari Gayakama Adiri Puchai Kutinati Pratishtasha Shatya Sadarani Hridaya Shodanayara Krishnera Vasana Nisingha Charanamora Eita Kanana Kandiya Krishna Bhakta Janme Bodhaya Kabeva prasanne hoye Swakripa vachana Nirbhaya karibe Mura hakim shale Swachande vaisho he vatsa Shri Gauranga Jugala Bhajana Rati Hauname Mama Bhakta Kripa Bale Vigna Jale Gur Surachite Bhajo Radha Krishna Rasa Boli Babenora Mastaka Upara Siyachi Charanne Harshe Garibe Ishvara Amani Jugala Preme Satvika Vikare Dharaya Luti Voami Shrí Nrsimha Jaya Nrsimha Dev, Jaya Nrsimha Dev, Nrsimha Dev, Jaya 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 Prahlad Maharaj, Jaya Prahlad Maharaj, Jaya Prahlad Maharaj, Jaya Prahlad Maharaj. Jaya Prahlad Maharaj, Jaya Prahlad Maharaj, Jaya Prahlad Maharaj, Jaya Prahlad Maharaj. Hare Krishna. So, are we still okay with audio? Yeah, amazing. Did you compose the melody? I guess so. I don't think. I mean, there it is. Okay, let's go to. Oh, this is yes. Now we'll see some pictures from the Abhishek. Takže teďka uvidíme pár obrázků z Abhišku z Mayapuru. And we see still Pankajangri there. This is, I think, 2 years ago. To je asi 2 roky stará fotografie, na které ještě vidíme Pankajangriho Prabhuha. So let's go back to the first verse. Srila Bhaktivinoda Thakur, he puts himself, as he does in his bhajans, puts himself into our position, the conditioned soul. Takže vraťme se k té první sloce. Vidíme, že Srila Bhaktivinoda Thakur, on to dělá v více bhajanech, tak i v tomto bhajanu, on se staví do pozice nás, podměněných duší. So this reflecting consciousness is very important, to be self-reflected. What is my position? Mít tady tuhletu mentalitu, že nahlížíme na sebe a ptáme se, jaké je moje postavení. Because generally we are simply an illusion
thinking that we are something very special. Protože většinou se nacházíme ve velké iluzi a myslíme si, že jsme něco výjimečného. The pride, false pride is very prominent. Je velice dominantní ta falešná pýcha. So therefore Krishna in Bhagavad Gita, when he speaks about demoniac qualities, the first thing he mentions 3 times actually is pride, vanity, arrogance, all these actually crazy ideas one has about oneself. V Bhagavad Gitě, když Krishna popisuje ty démonské vlastnosti, tak on tam 3krát zmiňuje právě tu pýchu, aroganci a tak dál. So first thing is to recognize my heart is actually a wicked heart. Takže první věc je rozpoznat, že moje srdce je ve skutečnosti ničemné srdce. And why? Because there are permanent residents, 6 enemies. A proč? Protože tam trvale sídlí těchto 6 nepřátel. Which we think are our friends. Které my považujeme za přátele. That's the problem. Otherwise we would do something about them. But generally people, especially the first one, which is mentioned, karma, this lust, we think this is the greatest thing and it's the best friend. A to je první věc, že kdybychom si byli vědomi, že to jsou nepřátelé, tak s tím okamžitě budeme chtít něco udělat, ale my je považujeme za přátele a zvláště hnedka toho prvního, chtíč, tak my si myslíme, že to je náš nejlepší přítel. So it's karma, it's krodha, it's lobha, lust, anger, greed. Že chtíč, hněv, chamtivost. And greed also, many people think it's very good. Chamtivost, hodně lidí si myslí, že to je velice dobrá vlastnost. Yes, because if you're greedy, then you are very active to get things. Everybody wants to get as much as possible. Protože když jsi chamtivý, tak ano, chceš dosáhnout určitých věcí a co nejvíc to je možné. So we have 3, kama, krodha, lobha, then moha, illusion, and mada, madness, and matsarya, envy. These are 6 very prominent. Takže pak sleduje ta iluze, zmatenost a hněv. So as long as these qualities are dominating the heart, it's actually impossible to become a real devotee. Takže pokud tady těchto 6 vlastností převládá v srdci, tak je velice obtížné stát se oddaným. So then he also includes kutinati i pratishta, asha, the desire for fame and duplicity and this devious behavior. All this is very prominent everywhere. A dále Bhaktivinoda zmiňuje tu dvojakost, touhu po slávě a to zákeřné jednání. Tyhle ty vlastnosti jsou velice dominantní v tomto světě. So then now he prays to Lord Nrsimha at this lotus feet that hopefully you will have some mercy on me, because otherwise how can I overcome these things? A nyní on se začíná modlit k pánu Nrsimhadevovi a prosí ho, aby mu udělil svou milost, protože jinak jak bych se mohl těchto nepřátel zbavit. That he hopes that the Lord will mercifully purify my heart. A on doufá, že nejvyšší pán milostivě očistí mé srdce. If we try this on our own, this will be quite difficult because we are very tiny and not very strong, and these 6 enemies are very powerful. Když se o to budeme pokoušet my sami, tak je to na nás moc těžký úkol, protože jsme velice malí, slabí a těchto 6 nepřátel, oni jsou velice silní. So, and when the heart becomes purified, then hopefully you will also have the desire to serve Lord Krishna. A když se to srdce takto očistí, tak doufá, že zatouží po službě Rádě a Kršnovi. Actually, everything we do depends or is like pushed by desire. Ve skutečnosti cokoliv, co děláme, tak tou hybnou silou proto je touha. Desire is part of the living entity. It's a natural energy.
To je přirozená energie živé bytosti. Sometimes, quite often we read, Srila Prabhupada uses the term desireless, that we should become desireless. Docela často čteme o tom, jak Srila Prabhupada popisuje, že bychom se měli stát bez tužeb. But then he explains, of course, it doesn't mean that you have no more any desire. Ale pak samozřejmě vysvětluje, že to neznamená, že už po ničem dále netoužíš. In one class he said, then you are like a dead stone. V jedné přednášce on to přirovnává k mrtvému kameni. No, when we use the term desireless, it means free from material desire. Ne, ten význam toho slova bez tužeb znamená, že jsme oproštěni od těch materiálních tužeb. And material desires are being promoted, are being, pushed forward by these 6 enemies. A tyto materiální touhy jsou propagovány nebo hnány kupředu tady těmito 6 nepřáteli. And while they are very active in pushing their desires, how can we have simultaneously desire to serve Krishna? That will be very difficult. No a v tomto případě, když jsme takto hnáni těmito materiálními touhami, tak jak můžeme začít toužit po službě Kršnovi? To bude velice obtížné. Yes, 6 against 1. To You're bound to lose. To je přesila, to je 6 na 1, takže to je jasná prohra. So we need help, and this is the way shown by here. Bhaktivinoda Thakur later will see Prahlad Maharaj will express similar desire, or for a benediction, that the Lord will help us to overcome these enemies and develop the desire to serve Krishna. Takže potřebujeme pomoc a stejně jako Prahlad Maharaj taky prosí o to požehnání, takže nejvyšší pán musí být milostivý, aby jsme těchto 6 nepřátel porazili. So in the second verse, he uses, which is often used, the verse kandiya, weeping. Weeping I beg the Lord for the benediction. A v tom druhém verši on často používá to slovo kandiyam, to znamená, já teďkom pláču, naříkám a modlím se o to požehnání nejvyššího pána. Yes, it's like even in this world, if somebody comes to you weeping and begging for something, then how can you say no? Jako v tomhle světě máme zkušenost, že když k nám přistupuje někdo, kdo se slzami v očích teďkom vás prosí o něco, tak jak bychom takové osobě mohli odmítnout? So, of course, the feeling should be genuine. It should not be some show. Ovšem, to naříkání musí být opravdové, ryzí. Nesmí to být jenom nějaká show. The Lord knows. You can make a show of weeping, but it's like they call it crocodile tears. They're not real. They may be very big from crocodile eye, but they're fake. Fake, not fake news, fake tears. Nejvyšší pán, on dobře ví, jestli skutečně ty slzy jsou pravé, anebo jestli jsou to ty krokodýlí slzy, které vypadají jenom velké, ale jsou falešné. So there have to be the feeling has to be real. One is desperate actually. When one is weeping, it means you don't know what to do. You're desperate. Takže ta emoce musí být skutečná, ryzí. To znamená, když někdo pláče, tak je úplně zoufalý a neví, co v té situaci má dělat. So in that condition, if we should try to develop this condition, then we can approach the Lord for a benediction, and the benediction is to worship Radha and Krishna. Takže my bychom se měli snažit rozvinout tady tuto emoci a potom my můžeme přistoupit k nejvyššímu pánu a začít ho prosit, aby nám dal požehnání sloužit Rádě a Kršnovi. So, and that benediction includes that one will feel safe and free from all difficulties because the Lord has purified the heart. A to požehnání zahrnuje taky to, že budeme v bezpečí a budeme ochráněni. To je všechno jako vedlejší ještě účinek tady toho požehnání. And again, he expresses this, which he does often, Bhaktivinoda Thakur in his songs, Kabe, means when will that time come? A Bhaktivinoda používá to slovo
kabe, které používá často ve svých bhajanech a ptá se, kdy přijde ten okamžik. So he is asking, I don't have that option. Set professional audio and audio settings in what? In Zoom or in my computer? I'm getting a message here. Yeah. So in my computer, I don't have, it's a Mac Pro. It's not so pro. There's no professional audio. It's just the microphone is there. That's all. Anyway, try. I should go out again. Yes or no? Yes? Yes. Yes. All right. Oh my God. Well, I got a little hand here. I try this. Where's the professional audio? Oh, it's in Zoom. So where is that? Automatic. Where's professional? I don't see any advanced. Let's see advanced. On Windows default. Now it's okay. Oh, now we have it. That's good to know. Yes. I can also echo cancellation aggressive. Now it's on auto. Yeah. So if I have signal processing of the Windows and not auto, this auto is always bad. I know this. Anyway, so this is good then. Yes. Fantastic. Thank you. Jai. Thank you. No, we have, hopefully, if it doesn't crack again, this is a big step forward. Wow. So I'm very thankful. Maybe Nrsingadev just inspired me. Get interrupted. All right. So the desire is, yes, when will this day come? Or when will the Lord be so merciful that he becomes pleased with me? Because he will strike fear into fear himself. If he becomes pleased, then there's no obstacle. Kdy přijde ten den, prosí Bhaktivinoda, kdy Pán odežene tady tento strach, protože on nahání strach i zosobněnému strachu. A když se to stane, tak potom už nebudou žádné další překážky. Then in the next verse, he says that Nrsingadev, he's terrifying. And especially, yes, for those who are not devotees. A v další sloce on říká, ano, Nrsingadev, on nahání hrůzu, zvláště těm, kdo nejsou oddaní. But he's very auspicious for the devotees of Lord Krishna. Ale zároveň je velice příznivou osobou pro oddané Pána Krišny. Who are praladadi Krishna Bhakta, who are led, who are at the head of them. The first one to mention is Prahlad Maharaj. Pro oddané, kteří jsou vedeni Prahládem Maharájem. As we mentioned in the beginning, everybody was fearful except for Prahlad. Jak jsme říkali na začátku, všichni měli strach k němu přistoupit, kromě Prahláda. And so when the Lord becomes compassionate, then one becomes fearless. Then he will make me fearless. Když Pán projeví soucit, tak to způsobí, že ta osoba, ten oddaný, se zbaví strachu. And again he uses the word kabe. When will that happen? A opět používá to slovo kabe, znamená kdy se to stane. And now Bhaktivinoda Thakur is visualizing, yes, the Lord is reciprocating, he will speak to him. A teď Bhaktivinoda si představuje, že Pán teďka k němu začne promlouvat. And he will tell him, my dear child, Vatsa, reside here without anxiety in Sri Gauranga Dham in Navadvip. A řekne mu, mé drahé dítě, zůstaň zde ve Šrí Gauranga Dhámu v Navadvípu. He is visualizing, yes, he's receiving the benediction from the Lord. Takže on si Bhaktivinoda takhle představuje, jak teďkom získává to požehnání od Pána. He tells him, may you worship the divine couple nicely, and may you develop loving attachment for the holy names. A dále Pán mu říká, uctívej tady velice pěkným způsobem božský pár a rozviň připoutanost k jejich svatým jménům. And then he says something very important. A dále říká něco velice důležitého. That mama bhakta kripa bale vignanas
that by the strength, by the power of my devotees, all obstacles will go far away. Že silou mých oddaných všechny překážky budou odehnány. Therefore, Chaitanya Mahaprabhu says that sadhu sangha sarva shastra koi, lava matra sadhu sangha sarva siddhi hoy. All perfection comes when one is in the company of pure devotees. Chaitanya Mahaprabhu říká tento verš, že veškerá dokonalost přichází, když se nacházíme ve společnosti oddaných. And in another verse he says that this sadhu sangha is like the root of devotional service, of love for Krishna. A vysvětluje také, že tato sadhu sangha je kořenem tady té lásky ke Kršnovi. So he continues to say, with a purified heart, this is the Lord speaking to his devotee, just perform the worship of Radha and Krishna. A dále Bhaktivinoda pokračuje, jak nejvyšší pán říká, teďkom s tímto očištěným srdcem uctívej Rádu a Kršnu. And then he continues to visualize the speaking of the Lord, who will say, or he will hope again, saying this, when will that Lord in great delight place his own lotus feet on my head? A dále Bhaktivinoda si představuje, kdy přijde ten okamžik, kdy nejvyšší pán umístí svou lotosovou ruku na moji hlavu. Because if that happens, then I will experience sublime love for the divine couple Radha and Krishna. Protože když se tohle stane, tak já pocítím tu extatickou lásku k Rádě a Kršnovi. And even then ecstatic transformation may take place, sattvika, vikar. A dokonce může nastat ta extatická proměna, začnou se projevovat ty extatické emoce, sattvika, vikar. So falling on the ground, I will roll about at the door of Šrí Nrsimha's temple. No a když tohle se stane, tak se začnu jenom válet po zemi před těmi dveřmi Nrsimhova chrámu. So what does that mean? Well, one could interpret it in different ways. Does it mean when ecstatic symptoms will manifest, then sometimes one rolls on the ground? Co si pod tímhle máme představit? Ano, když se projeví ty extatické emoce, tak jedna z projevů je, že se začneme válet po zemi. Or it is still an expression of the eagerness to receive the Lord's mercy, and at his door one will roll about begging, please bless me with all that he had been asking in this song. A nebo to může být taky projev té dychtivosti, že se začneme válet u těch dveří chrámu a prosíme nejvyššího pána, aby nám dal tady ta požehnání, o které on tady žádal v těchto verších. All right. So we can go now to the 5th canto of Srimad Bhagavatam, unless somebody wants to comment or ask something specifically about what we have heard so far. Takže teďkom přejdeme k 5. zpěvu Srimad Bhagavatamu, ale zároveň můžete se teďkom zeptat na jakoukoliv otázku k tématu, o kterém jsme slyšeli doposud. Here we have again the Abhishek of Nrsimha Deva. Tady máme opět Abhishek pána Nrsimha Deva. Pankajangri next to the Lord. Pankajangri Prabhu vedle pána. And then, well, today they do this again. So many flowers until he's practically covered with flowers. A dneska taky dělají obdaní Abhishek a taky pokryli celé božstvo květinami. Maybe I have one question, maybe. Okay. So sometimes devotees are afraid to pray to Nrsimhadev because the way how he fulfills his desires are sometimes not. It's surprised for us. No, it's big surprise, yeah, that we are praying, for example, for something, and then Nrsimhadev will
take somebody out of body, you know, and Yes. he plays him to another life, you know, just to give him better situation. So sometimes devotees are feeling this fear, you know, to ask him for something. Yes, you should be very careful. Takže já se ptám na to, že oddaní se někdy bojíme modlit se o požehnání pana Nrsingadeva, protože on potom je naplňuje takovým překvapivým způsobem, že se třeba stane, že někoho vytrhne z toho těla, jo, a umístí ho do lepší pozice. A Maharaj říká, ano, s těma modlitbama k němu máme být opatrní. Sometimes it is said, don't ask questions when you don't really want to hear the answer. Někdy se říká, že neptej se otázky, pokud nejseš připravený slyšet na ně odpovědi. So don't offer prayers, ask for something, then when it comes, you are sorry. Takže podobně platí, že nemodli se, pokud nejseš připravený na to, že se něco stane, čeho bys pak mohl dokonce litovat. But it means we are still attached and we are not sure whether we really want to give up the attachment. Ale taky to znamená, že stále jsme připoutaní a nejsme si jistí, jestli se těch připoutaností chceme opravdu vzdát. We think that these enemies, or at least some of them, are our friends. My si myslíme, že ti nepřátelé, nebo alespoň někteří z nich, takže jsou naši přátelé. Yeah. So therefore we are not sure whether we really want to get rid of them. Tak si nejsme jistí, jestli se jich opravdu chceme zbavit. Anyway, so yes, Nrsingadev, but you know, if somebody has full faith in the Lord as the summum bonum, he is all good. Ale pokud má někdo tu plnou víru, že nejvyšší pán je summum bonum, že on je vše dobrý, then one will accept whatever the Lord will provide. It doesn't really matter. Tak je připravený přijmout cokoliv, co pán zařídí. Like Srila Bhaktivinoda Thakur also. He expresses in Manasadeha Geha, Marobi Rakhobi Yo Ichcha Tohar. You can kill me, you can maintain me as you desire. Jak Bhaktivinoda Thakur vyjadřuje tady v tomhle bhajanu, Márobi Rákobi, ty mě můžeš zabít nebo mě nechat naživu, záleží na tom, co si přeješ. So if you think about it, that's a very advanced stage of consciousness that you really don't mind if we are killed and leave our body. A když o tom přemýšlíte, tak vidíme, že to je velice vznešená úroveň vědomí, že nám pak už nezáleží na tom, jestli budeme zabiti nebo jestli zůstaneme naživu. Maharaj Ambarish, he had a similar mentality when the demon appeared in front of him. Durvasa Muni produced a demon. Maharaj Ambarish projevil podobný postoj, když se před ním zjevil ten démon, kterého vyprodukoval Durvasa Muni. So Prabhupada comments on this. He said, when the demon appeared, Maharaj Ambarish was actually not afraid. A Prabhupada to komentuje a říká, že v tom okamžiku Ambarish Maharaj se nebál. And he didn't, took a defensive strategy, took out the sword and to fight the demon or something like that. A netasil meč a nezačal se bránit a bojovat s tím démonem. So Srila Prabhupada, he says that Maharaj Ambarish, he took this attitude that, oh, Krishna has sent this demon. If he wants to kill me, okay, let him kill me. Maharaj Ambarish zaujmul postoj, že ano, teď se tady zjevil tento démon, kterého poslal nejvyšší pán, tak je teďkom na něm, jestli mě zabije nebo ne. But as we know, the Lord had some other plan. He sent his Sudarshan Chakra and chased killed the demon and chased Durvasa Muni. Ale jak víme, nejvyšší pán měl jiný plán. On poslal Sudarshan Chakru, která zabila toho démona a která začala pronásledovat Durvasu Muniho. But Maharaj Ambarish didn't pray, oh, my Lord, please send the Sudarshan Chakra and defend and help me. And he didn't even have that kind of mentality.
Ale Maharaj Ambarish neměl tu mentalitu, že modlil, o nejvyšší pane, pošli prosím tě svoji Sudarshan čakru, aby mě ochránila. So yes, when we pray to Nrsimhadev, we should be prepared that anything can happen. His ways of fulfilling the desire may be in a way that we didn't expect. Ano, takže když se modlíme k pánu Nrsimhadevovi, tak musíme být připraveni na to, že on vlastně ty věci uskuteční takovým způsobem, že to někdy je pro nás překvapení. But a Shraddhavan, a devotee who is full of faith, he will have faith that the Lord, he knows what he's doing, and it will definitely be the best way. Ale Shraddhavan je oddaný, který má naprostou víru a ví, že cokoliv nejvyšší pán udělá, tak to je pro mě to nejlepší. Even if it's painful. I přesto, že to je bolestivé. It's like, sometimes it may happen. You have some disease, or as Prabhupada gives the example of the boil. So it is something you want to get rid of, and then the doctor comes with a knife. A Prabhupada hovoří o příkladu nemoci, že když máš třeba nějaký nádor, tak se najednou objeví ten doktor a má v ruce nůž a on ti to chce vyříznout. Well, it's a special knife, scalpel. It's not so gross, but it's very sharp. Není to obyčejný nůž, je to skalpel, který je takový malý, ale přesto velice ostrý. And in the case of a boil, he wants to cut it. No a v případě nějakého toho nádoru, tak on to chce prostě vyříznout. And when you see that, you may think or say, oh, no, wait a minute. Ale když ho uvidíš s tím skalpelem v ruce, tak si řekneš, počkej, to ještě ne. Anything else, you can put some cream, you can give me some bitter medicine, but don't cut. Můžeš udělat cokoliv, můžeš mi tam dát nějakou mastičku nebo nějaký léky, ale prosím tě, ještě to neřeš. And the doctor will say, sorry, cream, bitter medicine will not help. I have to cut. A ten doktor ti řekne, omlouvám se, žádná hořká medicína a mastičky už nezaberou, musíme to vyříznout. So then he cuts, and it's very painful. You may be screaming, but then very soon afterwards, it all goes away, and the pain is gone. No a jak do toho řízne, tak je to strašná bolest, ale velice rychle to odejde a najednou už prostě je to pryč. So Nrsimhadev, he has, you can see here, yes, very sharp nails and teeth. Well, in the Abhishek, the teeth are gone, but they will come back. And so when he takes out material desires, it may be a little painful. Takže tady na té fotce vidíme, že Nrsimhadev, on má velice ostré drápy a taky zuby, které tady při Abhišku nemá, ale které mu pak vrátí. A proto, když on odstraňuje ty naše materiální touhy, tak to někdy bolí. Yeah, so that's true. So if you offer prayers and really ask him to help you to overcome material desires, be prepared for anything. Takže ano, pokud se modlíme k pánu Nrsimhadevovi, aby nás zbavil těch materiálních tužeb, tak zároveň ale buďme připraveni na cokoliv. But it will be beneficial, definitely. Ale je jisté, že to, co se stane, tak bude příznivé, prospěšné. So therefore, in this fifth canto, when Prahlad Maharaj prays, maybe you know these prayers, hopefully. You can learn them by heart. They're very nice. So, Om Namo Bhagavate Narasimhaya, Namaste Jastejase, Avir Bhava, Vajanaka Vajadangshta Karmashaya, Randaya, Tamo Grasa Ong Svaha, Avayam, Atmani, Bhujishta Ong Shraum. There he asks the Lord, who is, well, he says, I offer my respectful obeisances unto the Lord, Nrsimhadev, the source of all power. Takže je to velice slavný verš, který bychom se měli naučit nazpaměť a překlad zní: s úctou se klaním pánu Nrsimhadevovi, zdroji veškeré síly. And he says, O my Lord, who possesses nails and teeth like thunderbolts. A Prahlad říká, o můj pane,
který máš drápy a zuby jako blesky, kindly vanquish our demon-like desires for fruitive activity in this material world. znič laskavě naše démonské touhy po plodonostném jednání. So when thunderbolts come in the form of nails and teeth, it probably is not very pleasant. Takže když přijdou tyhle blesky v podobě drápů a zubů, tak pravděpodobně to nebude nic příjemného. But so powerful, the source of all power, they can easily vanquish all these demon-like desires. Ale tento nejvyšší pán, který je zdrojem veškeré síly, může tyto materiální démonské touhy zničit velice snadno. So he continues, he says, please appear in our hearts and drive away our ignorance, so that by your mercy we may become fearless in the struggle for existence in this material world. A Prahlad pokračuje, prosím, zjev se v našich srdcích a zažeň naši nevědomost, abychom se tvou milostí mohli zbavit strachu v boji o přežití v tomto hmotném světě. So this is a very powerful prayer, and as I said, it's nice to know it, learn it, and then whenever you feel the need, which probably should be every day, we can recite this prayer. To je velice mocná modlitba, kterou bychom se měli naučit nazpaměť, a kdykoliv je potřeba, pravděpodobně každý den se jí můžeme takhle modlit. Well, we'll see. We have now about 15 minutes more, and there's a long purport, and then we have the next verse and a long purport. What shall we do? Takže teďka už máme zbývajících 15 minut a tenhle verš má dlouhý význam a pak je další ještě verš s dalším dlouhým významem, tak Maharáč se ptá, co mám teďka udělat. We should read something at least, and I can summarize maybe the part of the purports. So first of all, Prabhupada, he quotes a verse from the 4th canto, where Sanat Kumara also expresses something similar. Takže na začátku toho významu Prabhupada cituje verš ze 4. zpěvu, kde Sanat Kumara vyjadřuje něco podobného. He speaks about these karmashayam, the same word is there. These are heart-knotted desires for fruitive activities. Sanat Kumar zde používá taky to slovo karmashayam, což znamená ta touha po plodonostných činnostech. It's also a very nice verse. We just hear it. Yatparaja palasha vilasa bhaktya karmashayam gratitamutkratayanti santa tadvannarikta matayo yatayo pirudha shrutagnashtam aranam bhajavasu. So he says that the devotees who do engage in the service of the Lord's lotus feet, they can very easily overcome these heart-knotted desires in the heart. Překlad toho verše zní, oddaní, kteří neustále slouží prstům na lotosových nohách Pána, se mohou velice snadno zbavit pevně zauzlených tužeb po plodonostném jednání. Because this is actually very difficult. You cannot do this on your own. Therefore, non-devotees like Gyanis and Yogis, they cannot stop the waves of sense gratification, although they try to do it. Proto tihleti Gyanis a Yogis, jelikož zastavit vlny smyslového požitku je nesmírně obtížné, tak těm se to nedaří. So therefore, you are advised, they speak to Maharaj Prithu, to engage in the devotional service of Krishna, the son of Vasudeva. I když se o to pokoušejí, tak proto nejlepší, co můžeš udělat, je zaměstnat se oddanou službou Krishnovi, synovi Vasudeva. And then Srila Prabhupada, he speaks about the fact that in this world, everybody has this desire to enjoy metta to the fullest extent. A dále Srila Prabhupada vysvětluje, že v tomto světě každý se chce užívat té hmoty ke svému plnému uspokojení. And to do this, the consequence, you have to pay a price, is to accept one material body after another. No, ale za to se musí zaplatit ta cena, a to znamená, že musíš přijmout jedno hmotné tělo za druhým. And therefore he says here, we spoke about this, one cannot stop
the repetition of birth and death without being completely desireless. A proto my nedokážeme zastavit ten cyklus opakovaných rození a smrti, pokud se nestaneme bez tužeb. Then he quotes this verse from Rupa Goswami, which is the definition of pure devotional service. A dále Prabhupáda cituje verš Rupy Gosvámiho, který je vlastně definicí čisté oddané služby. So this verse, this anya abhilashita shunyam means that abhilash shunyam means desireless. Desire should be zero. A tady je použito v tom verši slovo anya abhilashita shunyam. A anya abhilashita shunyam znamená materiální touhy jsou vynulované. It doesn't say abhilashita shunyam. It says anya abhilashita shunyam. Any other desire, then the desire to serve Krishna, they should become zero. A on právě říká anya abhilashita shunyam, že nemá být žádná jiná touha, než ta touha sloužit Krishnovi. Maharaj, audio problem. We have audio problem again. Oh my God. Yes. This wasn't the solution apparently. Yeah. We're doing quite well. So now what? I don't know what I should do. Maybe try again this menu. Yeah, well, where is the menu? Let me see. Like go there. Last time I had a link to go there. Now I'm not sure whether I'm going to get it back. On the top, there is view options, and maybe you can exit full screen. Stop share. Okay. So I have a few options. Anybody have any idea what I should do? How to hang back? If I leave, see whether I get some leaving. I don't have any other option. I don't go to that. On the left, there is mute button, and there is option and audio settings. That's an arrow. Yes. Okay. Speakers. Switch to phone. No. Audio settings. Let's go again. So what did I do? Advance. I went to advance. If I Windows raw. Yeah, now it's okay. Let's see how long this will last. Well, we have only 10 minutes more. Okay. So this should be all right. Yes. Okay. So let's see. I mean, we don't really have much more on the screen, so I don't have to share my PowerPoint. So yes, Prabhupada here he says, unless one is completely freed from all material desires, which are caused by the dense darkness of ignorance, one cannot fully engage in devotional service. Prabhupada tady vysvětluje, že pokud máme tyto materiální touhy a nejsme jich zbaveni, tak pak se nemůžeme zaměstnat v té čisté oddané službě. And therefore, we should always offer our prayers to Lord Nrsimhadev. A proto bychom se neustále měli modlit k pánu Nrsimhadevovi. And why? Because he killed Hiranyakashipu, who is the personification of material desire. A proč? Protože on zabil Hiranyakashipua, který je zosobněním těchto materiálních tužeb. And then he explains that Hiranya means gold, Kashipu soft cushion or bed, and that this Hiranyakashipu, he is like the personification, the perfect symbol of materialistic consciousness. A dále vysvětluje, že slovo Hiranya znamená zlato, Kashipu znamená měkké lůžko, takže tímto způsobem Hiranyakashipu zosobňuje tu dokonalost těch materiálních tužeb. And when he became a great disturbance to his devotee, Lord's devotee, Prahlad, then the Lord intervened and he killed him. Ale v okamžiku, kdy Hiranyakashipu začal způsobovat potíže Prahládovi Maharáčovi, velice drahému, oddanému, tak nejvyšší pán se zjevil a zabil ho.
And therefore, Srila Prabhupada, at the end, last thing he says in the purport, any devotee aspiring to be free of material desires should offer his respectful prayers to Nrsingadev as Prahlad Maharaj did in this verse. A na závěr toho významu Šrila Prabhupada říká, každý oddaný, který se chce zbavit hmotných tužeb, by se měl s úctou modlit k Nrsingadevovi, jak to učinil Prahlad Maharaj v tomto verši. So now we know what to do. If you really want to get rid of these desires, this prayer is very helpful. Takže to je ten způsob, jak to udělat. Pokud se opravdu chcete zbavit hmotných tužeb, tak tady máme k tomu tenhle verš. And if you're not sure you want to keep these 6 enemies as friends, then don't ever recite this prayer. Very dangerous. Ale pokud chcete si ponechat některé z těch 6 nepřátel jako své přátele, tak nikdy tento verš se nemodlete. Right? Je to tak? So in one sense, this prayer is for we could say for one's own benefit, right? V jednom smyslu můžeme říci, že tento verš je pro náš vlastní prospěch. But if you think about it, not really, because we don't ask for any material material benediction or any material prosperity or something we can gain in this world. Ale ve skutečnosti tomu tak není, protože nežádáme o něco, aby jsme získali nějaký prospěch, jak profitovat v tomto světě. No, so a prayer that is asking for something for ourselves, but to facilitate devotional service is okay. There's nothing wrong with it. Modlitba, která sice žádá něco, že žádáme Pána o něco v náš vlastní prospěch, ale pokud je to prospěšné pro tu oddanou službu nejvyššímu Pánu, tak na tom není nic špatného. Because we know at the end of the 9th chapter, after Prahlad had offered his prayers, Nrsingadev offered him a benediction. Protože vidíme, že na konci té 9. kapitoly, když Prahlad vyslovil tyto modlitby, tak pak Nrsingadev mu nabízí požehnání. And actually Prahlad Maharaj, he refused. He said, "Oh, my Lord, please don't tempt me, because I have a natural tendency as born in a demoniac family. If you give me a benediction in this world, and then I may fall down into Maya." A Prahlad mu říká, můj drahý pane, prosím, nepokoušej mě, protože já pocházím z té démonské rodiny a pokud teďka mi tohle nabízíš nějaké požehnání, tak já můžu opět spadnout do máji. So then in the beginning of the 10th chapter, then he says, okay, if you want to give me a benediction at all, then please give me the benediction that there will be no material desires in my heart. A na začátku 10. kapitoly on teda říká Prahlad, pokud mi teda chceš nějaké požehnání udělit, tak prosím tě, ať je to takové požehnání, aby mé srdce bylo zbaveno těchto materiálních tužeb. So, but generally we know Prahlad Maharaj to be very much concerned for the welfare of others. Ale my známe většinou Prahláda Maharáže jako osobnost, která neustále myslí o blahu druhých bytostí. Like he says in the prayers, Naivod Vijay Paraduratya Vaitaranyas. I don't have a problem in being even in the material world. Jako v tomto verši. On říká, že já osobně nemám problém, dokonce i když se nacházím v tomto hmotném světě. Because Tvadvirya Gayana Mahamrita Magnachita, if I am absorbed in glorifying your lordship, I think of your pastimes, your activities, then Mahamrita Magnachita, my consciousness is full of bliss. Prahlad říká, moje vědomí je neustále naplněno blažeností, protože neustále vzpomínám a oslavuji tvoji slávu, vzpomínám na tvé zábavy a tak dále. But shochetato vimukha chetasa indriyarta. I am lamenting for those fools who are baram udvahato, what is maya sukhaya. They're looking for material pleasure and they're making so much effort just to get that. So I'm concerned for them. Ale Prahlad říká, co mi způsobuje starost, jsou právě tady tito darebáci, kteří v tomhle světě dělají tolik úsilí, aby získali nějaký ten smyslový požitek. Tak
To mě trápí. So therefore in this next verse number 9 of the 18th chapter, he says, Swastu astu vishvasya kala prasidatam. May there be good fortune throughout the universe and may all envious persons be pacified. A proto v tom 9. verši té 18. kapitoly Bhagavatamu říká, kéž je celý vesmír šťastný a kéž se všechny zlé osoby upokojí. Dayantu bhutani shivam mitodiya manascha badram bhajatat adhokshaje avishyatam no matir apyahaituki. May all living entities become calm by practicing bhakti yoga. Kéž všechny živé bytosti dosáhnou klidu praktikováním bhakti yogy. For by accepting devotional service, they will think of each other's welfare. Neboť když přijmou oddanou službu, budou myslet na dobro ostatních. Therefore, let us all engage in the service of the supreme transcendence, Lord Shri Krishna, and always remain absorbed in thought of him. Zaměstnejme se proto všichni službou pánu Šrí Kršnovi, nejvyšší transcendenci, a buďme vždy pohrouženi v myšlenkách na něho. And then in the purport, Srila Prabhupada, first thing he does, he is quoting Vanchakalpatarubhyascha, the qualities of a Vaishnava who is concerned for the welfare of the suffering living entities, patitanam pavanebhyo. A první věc, kterou Prabhupád ve významu uvádí, je verš Vanchakalpatarubhyascha a vyzdvihuje právě tu vlastnost Vaishnavy, který je stromem přání, který vždycky plní touhy kohokoliv, kdo přijme útočiště u jeho lotosových nohou. So then he said that Prahlad Maharaj did not ask for anything for himself. Takže jinými slovy, Prahlad Maharaj nežádal o něco pro sebe. And he prayed to the Lord to excuse his demoniac father who had tried to kill him. A on dokonce prosil, ať nejvyšší pán odpustí jeho otci, který se ho pokoušel zabít. So this is the attitude of a Vaishnava who always thinks of the welfare of the entire universe. Takže takové je vědomí Vaishnavy. Je to osoba, která myslí na dobro celého vesmíru. So there's a long purport still coming, so if you want, you can read it today, very auspicious. And I think we have one more minute or two. Anything we want to say to finish up? Takže následuje dlouhý význam. Já doporučuji, abyste si ho dnes přečetli, je to velice příznivé. A teď, jelikož už máme jenom poslední 2 minuty, tak jsem se chtěl zeptat, jestli někdo chce něco říci na závěr. So, yeah, I mean, it's very clear. We can pray to the Lord. We should pray to the Lord, but actually we're not really asking for any personal benefit. Takže je jisté, že máme se modlit k nejvyššímu pánu, ale zároveň bychom ho neměli žádat o něco jenom pro náš vlastní prospěch. Actually, in this purport, you will see Prabhupada, he will speak about this. He will say that although a devotee is nishkama, he doesn't have any desires, even a pure devotee prays for some benediction. Že Prabhupád tady uvádí, že dokonce oddaný na úrovni niškáma, který už nemá žádnou materiální touhu, tak přesto on se modlí o nějaký prospěch. And then he quotes from Shikshastakam that Chaitanya Mahaprabhu, he himself also offers prayers in that mood. A cituje ze Šrí Šikšastaky, kde dokonce i samotný Šrí Chaitanya Mahaprabhu vyslovil modlitby tady v této náladě. That, oh my Lord, I'm falling into this world, please pick me up and put me as a little speck of dust at your lotus feet. So we can ask for that, no problem. Ano, můžeme o tohle žádat. Chaitanya Mahaprabhu říká v tom verši, že poklesl jsem do tohohle hmotného světa a modlím se, abys mě vyzvednul a umístil mě jako malou částečku prachu ke tvým lotosovým nohám. And of course the previous verse, nadanang nadanang nasundari, I don't want this, I don't want, so then what do you want? Janmani janmani shvare bhavatat bhakti rahaitu kipayi. Just please let me
be engaged in your service life after life. That's the real prayer. Takže v tom verši nad Hanam Sundarim tam Chaitanya Mahaprabhu vyjádřuje, já nechci tohle, nechci tamto, ale pak je otázkou, co teda chceš. A pak on říká, chci jenom být neustále život za životem zaměstnán ve tvé oddané službě. Takže takhle se můžeme modlit. If we feel that we need help, then I think we all need help. So the best person to go to, the supreme person, Nrsimhadev, he's there, he's just waiting to offer his help with his vajranaka, nails like thunderbolts, and teeth, very sharp teeth, which can vanquish any obstacle, any enemy, any material desire in the heart. Takže pokud cítíme, že potřebujeme tu pomoc, tak ano, je tady nejvyšší pán v podobě Nrsimhadeva, který je připraven s těmi ostrými drápy a zuby, aby nám zničil veškeré tyhle ty materiální tužby a ty překážky v oddané službě. Šrí Nrsimhadev Bhagavan ki jai. Prahlad Maharaj ki jai. Jai. Bhakti Thakur ki jai. Srila Prabhupada ki jai. Gauravání Gósvámí ki jai. Hare Krishna. Thank you very much, Maharaj. It was very nice, very inspiring, very deep. And please give us also blessings so we can continue with our services and to survive all these obstacles, especially nowadays. You know, it's not easy times. And no, it's never easy time. Yeah. We think this is this crisis. Oh, we have a crisis, right? When something happens, people speak about, oh, we are in a crisis. Já si říkám, jenom prosím, aby taky Maharaj nám dal požehnání, aby jsme se mohli zbavit veškerých těch překážek, zvláště v těchto těžkých časech. A Maharaj říká, to je pořád těžký čas, že teď pořád slyší jenom, jak lidé říkají, máme krizi. Yes, and we should understand, because Krishna confirms it in Bhagavad Gita, that material life itself is a perpetual crisis. Ale musíme mít na paměti, že v Bhagavad Gitě neustále nejvyšší pán opakuje, že celý ten materiální život, to je jedna velká krize. It's dukhalayam, ashashvatam. It's a place of misery and it's temporary. So there's no way you can win the game. You will always lose. Celý ten hmotný svět, to je místo dočasné, plné utrpení, takže pokaždé je to jenom prohra, nikdy nevyhrajeme. But therefore in this verse Krishna says, Mamu petya punajama dukhalayam shashva napnuvanti. If you worship me, you become Krishna conscious, then you don't have to accept any more existence in this material world. Ale zároveň Krishna říká, pokud budeš uctívat mě a myslet na mě, tak už se nenarodíš v tomto strastiplném hmotném světě. So we are all very fortunate we have received this, at least the knowledge about this from the Guru Parampara, Srila Prabhupada specifically, and we just have to apply it. Takže máme velké štěstí, že jsme obdrželi toto poznání od Guru Parampary a zvláště od Šrily Prabhupády. A jediné, co musíme udělat, je teďka uvést to do života. And to the degree we do, then we will become free from all crisis. A do té míry, do které to uděláme, tak se zbavíme veškerých těch krizí. Even in the middle of the greatest crisis, we can take shelter of Nrsimhadev. Like Prahlad did, he was really in a crisis. A i uprostřed té největší krize, tak vidíme, i Prahlad Maharaj, on přijal útočiště u pána Nrsimhadeva. I mean, our crisis compared to Prahlad's crisis it's ridiculous. It's not very serious. A ta situace, nebo ta krize, kterou zažíváme my oproti tomu, co zažíval Prahlad Maharaj, tak je bezvýznamná. You become put into a pot of boiling oil, throw down a mountain, elephant feet, snakes, weapons. I mean, what more crisis you want? Co chcete horšího? Prostě jeho vařili v oleji, jeho dupali sloni, oni ho zhazovali ze skály, hadi ho napadali. Co myslíte, že je horšího? But he, as you know, he was like this, like Maharaj Ambarish. So whatever the Lord will be prepared, and we are confident of his protection, whatever way it comes.
Ale Prahlad Maharaj, on zůstal takhle se sepjatýma rukama, stejně jako ten Maharaj Ambarish, a jenom prostě se modlil: o nejvyšší pane, teďka ať se stane cokoliv, tak já jenom závisím na tobě. So if we have this conviction, this full faith, and in the protection of the Lord, then any external crisis cannot really affect us. Takže když máme tuto pevnou víru v to, že nás Pán ochrání za všech okolností, tak potom žádná z těch krizí takzvaných nám neublíží. Okay, Hare Krishna. Thank you very much. Hare Krishna. Hare Krishna. Further nice celebrations of Šrí Nrsimha Deva. Takže přeji vám ještě krásnou oslavu pána Šrí Nrsimha Devy. Thank you very much, Maharaj. Hare Krishna. Hare Krishna. We'll leave the meeting for sure.